Tak musím říct, že to očekávání bylo ne dlouhé, ale byl jsem samozřejmě nepříjemně nervózní, protože nebývá zvykem, že když se někdo zraní, tak ten klub rychle zareaguje a prodlouží smlouvu, ale Baník zareagoval velmi rychle a já si toho strašně vážím, protože si myslím, že ještě jsem tady tomu klubu nevrátil to, s čím jsem sem ještě šel a doufám, že se nejrychleji vrátím na hřiště a teď to bude, tuším, nějakých 7 měsíců od operace a cítím se velmi dobře, dělám věci bez omezení, akorát ještě nemůžu jako do soubojových věcí jako s hráčem a tak, ale běhám, cvičím a vypadá to velmi dobře, mám za sebou i kontrolní magnetickou rezonanci. Tam se ukázalo, že ten štěp se krásně chytnul, menisky jsou v pořádku, chrupavka taky, takže se těším, až to vypukne a teď mám individuální plán, který mi dali naši kondiční trenéři společně s fyzio a od 12. bych měl začít plnit plán, co mají kluci a moc se těším.